Hezký den, vážení přátelé! Zdravím vás z webu životbezranic.cz. Na web jsme dnes přidali nový článek s názvem Osobní hodnota versus hodnota, kterou poskytujete. Plus 9 magnetů pro bohatství. Slovo hodnota má mnoho významů. Pojďme se podívat na dva z hlediska osobního rozvoje nejdůležitější. Osobní hodnota a hodnota vašich přínosů pro ostatní. Nedávno jsem přemýšlel nad tím, jak moc důležité je slovo hodnota v podnikání a v životě vůbec. Ale napadlo mě, že bychom slovo hodnota mohli rozebrat blíže právě z těchto dvou úhlů pohledu. Osobní hodnota a hodnota, kterou poskytujeme na trhu. Nejdříve za osobní hodnota. Osobní hodnota vnímá, vnímána hodnota určuje, co od života dostaneme a jak se k nám ostatní budou chovat. Jestliže si o sobě myslíme, že máme nízkou hodnotu, Lidé nás budou přehlížet a naopak, jestliže sama sobě přisuzujeme vysokou osobní hodnotu, lidé, nám, lidé, k nám budou přistupovat v rukavičkách. Většina lidí to bohužel netuší, ale mají nekonečnou hodnotu. Tato hodnota je zcela nevyčíslitelná. Většina lidí se také velmi podceňuje. Většina lidí to neví a myslí si naopak, že jejich hodnota je konečná a zpravidla je ještě k tomu, že je malá, sami sobě přisuzují nízkou hodnotu a tak trpí tím, že mají nízké sebevědomí. Syndrom nízké sebehodnoty způsobuje nízkou sebedůvěru, nízké sebehodnocení. A lidé, kteří sami sobě přisují nízkou sebehodnotu, nemohou mnoho života získat. Smutné je, že většina lidí je k této nízké sebehodnotě přímo programována od malička. Výrok, výroky podobné těmto. Co o tomto řekne tetička? Co si lidé pomyslí? Nesahej na to, víš, že čehokoliv se dotkneš, to pokazíš. Jak tedy zvýšit svou osobní hodnotu? Jestliže vás toto téma zajímá nebo se vás osobně dotýká, Klikněte pro více informací na odkaz níže uvedený pod tímto videem a přeštěte si celý článek. No a z, dnes, z mé strany dneska všechno. Přeju vám krásný zbytek dne, ať se vám daří a těším se na nějaké naše brzké setkání. Nasledanou.